Ahoj, zdravíme všechny, tady je kapela Zakázaný ovoce a Otazník a chceme vás pozvat na živák tour podzimní, který proběhne teďka. Bude to 12 koncertů po celé České republice, startujeme 14. října v Mariánských Lázních. A lístky na všechny tyhle koncerty seženeš v síti Go Out, tak se koukej koupit, protože budou velmi rychle mezet. Je to živák tour podle našeho nejnovějšího CDčka Živák. A všechny koncerty běží tady dole, takže si vyber ten svůj, přijď, těšíme se na tebe, ahoj. Doufám, že se uvidíme. Čus. Čus. Zase seš v hajzlu, brácho, opět ti nevyšel